Tak. Ešte? Funguje to. Tu má babka jazyk. A Emka, kde má jazyček? Tu je. Ty Makita. Ty. A ešte mi ukáž, aká veľká si narastla. Tak. Mamku, tak boli hlava. Ako boli mamku hlava, keď Emka píšti. Moja hlava. Moja hlava. Tak. A moje očka unavené. A ešte ukáž mamke. Zaspievame si ako to? Nezaspievame, končí baterka. Kutali se ze dvora, takhle veľká brambora. Neviděla, neslyšela, padla před ní závora. Kam koukáš ty závoro? Na tebe ty bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. Zatlieskame. Čapy.